Zdravím všechny mé jména Handys, já vás vítám u dalšího videa ze hry Brawl Stars a dneska, jak jste mohli poznat z názvu a jak můžete vidět vlevo dole, mám konečně nasyslených těch 100 boxů, takže dneska mám za úkol aspoň jednoho novýho brawlera, fakt doufejme, že tam aspoň jeden bude. Pokud ne, tak nahoře mám připravenýho Tyka jako takovýho brawlera útěchy, jestli se to tak dá říct, jestli prostě dneska nic nepadne, tak tady mám Tyka připravenýho na odemknutí. No a když se podívám do shopu, tak vole, jsou tady dvě obří oferky, takže já si myslím, že v příštím videu si dáme obří megabox otevírání, že prostě koupím tyhle ty obě oferky, což znamená 12 megaboxů, a když tam nepadne Sandy, tak koupím toho Sandyho, ty vole, jak jsem slíbil v minulém videu, což by the way, díky za support, Sandy nás rozhodně čeká. Každopádně já bych to viděl asi tak, že bez nějakého okecávání se na to vrhne, takže já si otevřu jako první tady big box, kde bohužel nic nebylo, ale teď jdeme na těch 100 fucking boxů, kámo. Jsem schválně zvědavej vůbec kolik třeba z toho padne penízku, kolik z toho padne powerpointů, jestli náhodou padne nějaký ten brawler, jo, což netuším, ale počkej, nějak mi to hrozně řve. Dobře, jedeme, jako tohle to bude docela na dlouho, co si budem. Ale aspoň si potom upgradeneme nějaký brawlery a všechno bude jak má, ty vole. Ty vole, jedu jak drak, čekuj. Já jedu jak drak. Jedu jak drak. Naprosto šíleně rychle klikám. Tohle není nějak zrychlený, prostě. Si to urychluju já, no, prostě. Oh, nekecej! Yes! Máme Franka. Já jsem to říkal, vole, v minulém videu, že nebudu toho Epic Brawlera kupovat, protože v tomhle openingu padne. Takže máme Franka, což je naprosto úžasný. A my jedeme dál, ty vole, čeká nás ještě dalších 78 boxů. Kde by mohl být Mortis a nebo Sandy, jo. Myslím si, že ani jeden z nich tam nebude, ale šance tam nějaká tam minimální je, třeba 0,05%. Popravdě nevím, jaká tam je šance, pojďme se podívat. Jaká je šance, že bude v Big Boxu? 0,02 na legendárku a na Mythic 0,2. Což znamená, že šance na Mortise je docela hodně velká. V porovnání s tou legendou. Tak uvidíme. Uvidíme. Zatím teda máme hodně penízků, úžasný powerpointy nazbíraný, miliardu tiketů, který jsem zatím ani jednou nevyužil. Fakt. Co jsem udělal? Co jsem udělal? Já jsem si naklikl rosu, kterou jsem si by the way dal před videem na Power 7. Tak jo, ty vole, jedeme. No, co jsem chtěl říct, že prostě mám strašně tiketů. Mám jich třeba 180. Co dělám? Jo, já jsem si ji nedal na ten Power 8. Idiot jsem, sorry, jsem v tom zamotaný. Mám 187 tiketů. A reálně ještě ani jednou jsem to nevyužil. Jsme za polovinou, dámy a pánové, jsme za polovinou. Furt tam je šance na toho Mortise. Nebo na tu Mortis. Je to ten Mortis, že jo? Já si myslím, že Mortis je kluk. Jo, Mortis je kluk určitě. Trochu to urychlíme zase. Ať nám to malinko odsejpá, sakra. 35 boxíků tady máme. Jedeme, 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 ale aspoň, že ten Frank padnul. Aspoň, že ten Frank, což je super. Což znamená, že v dnešním videu si asi zahrajeme za Franka. Nebo za Franka, nevím, jak ho mám vyslovovat. Protože je to brawler, kterýho jsem si chtěl zkusit už hrozně dlouho, ale prostě neměl jsem na něj štěstí. Jednoduše mi nepadnul. Teďka ho konečně máme, takže si ho určitě vyzkoušíme. A já si myslím, že budeme docela dost upgradeovat po tomhle som openingu, sakra, máme tolik powerpointů, že mi neříkejte, že tam nebude žádný upgrade. No, na Boa jsem tam viděl upgrade, na Taru tam vidím upgrade, na Spikea tam vidím, ty vole, upgrade, nice, super, ty vole. Tak jo, posledních 7 boxů, 6, 5, 4, louduj se, 3, 2 a poslední box. Nic speciálního, OK. Tak jo, co všechno můžeme upgradenout? Ty vole, no. To je dosti pěkný, musím říct. Já určitě upgradenu toho Franka teda. Určitě upgradenu Spikea. Karla taky. To je samozřejmost. Taru taky, i když Taru moc nemusím popravdě. Leona samozřejmě. Bibinu. Boa. Gina. Yes, ještě někdo. Poco, ahoj. Colta upgradeneme a
Rika, ty vole, jak to, že mám jenom na Pavru 7 teďka, lol. Zajímavý. No a samozřejmě tady máme Tyka. Yes! Za kterýho bych si taky nejradši zahrál. Hej, můžeme zkoušet oba dva, můžeme zkoušet oba dva v tomhle tom videu. Yes! Ty vole, už jenom 3 brawleři. Z toho jednoho si můžu odemknout. Jednoho pravděpodobně koupíme v dalším videu. A jeden tam na mě prostě bude čekat. Mortis na mě bude čekat, no. Ale máme tady 2 šílené oferky Sandyho. Asi ty videa natočím rovnou i dneska. No a já se tím pádem nahodím Franka. A jdeme si za něj zkusit zahrát, sakra. Vůbec nevím, co je dneska za mapu na showdownu, protože včera jsem streamoval do 4 do rána. Když tak, jestli chcete chodit na Twitch, budu moc rád, protože chci tam se streamovat velice pravidelně. Každopádně, nelíbí se mi, jak ten Frank má takovej cooldown, by se dalo říct. Jestli to tak můžu vůbec nazvat, víš co? Oh, ten boj je tak nahitovaný. Ojoj, tohle je ta nevýhoda Franka, no. Dobrý, aspoň jsem zabil toho Mortise. Aspoň toho Mortise jsem zabil, sakra. No moc se neraduj, kámo, umřel jsi. Dobře, půjdu asi tady doprava. Ať mám tady v klidu chill na moje bedny. Yes, a docela rychle se mu to nabíjí, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Čekal jsem, že bude mít daleko větší cooldown na reload. Tady máme Boa, který se mně vůbec nelíbí, popravdě. Ale vůbec se mi nelíbí. Nice! Tak, od tohohle monstra se chci držet dál docela. I když jako ty vole. Tyku! Aaaa! No, pám. Tak tady je jiný šupec, ty vole. Já musím zmizet co nejrychleji zpět. Ne, škoda, ty jo, nedal jsem to, nedal jsem to. Nějaký box poblíž, nitra tady nahoře nějaký. Ano, je tady. Dobře, tak nic. Nice. Tak koukám, že tamhle Jesse prostě jen tak stojí a čumí. Hej, tomu Frankovi se ale strašně rychle dobíjí ten. Strašně rychle se mu dobíjí ten cooldown na... Nice, pěkně. Strašně rychle se mu to dobíjí, musím říct. Jako teďka, no jokes. Nice, ok. Tyve, Frank mě baví docela. Jako not gonna lie. Frank mě baví, ty vole. A ten Gene mě tady docela sere. No co bude, kluci, co bude? Ahoj, Lionku. Tak jo. Možná tady malinko pomůžu tý bibině. Dobře, to nebyl dobrý nápad, to nebyl dobrý nápad. Ale chci ho zabít, tyhle, toho robota. Yes, ty vole, 12 power těch. Power sráčů. No já vidím tu bibinu, já ji vidím, neboj se. Yes! První výhra za Franka. To je hodně nice. Musím říct, že mě baví. Hodně mě baví. Hodně mě baví. A máme ho na druhém ranku, nice. No a já si chci zkusit rozhodně i toho Tyka. Jo, takže si ho dáme. A půjdeme ho vyzkoušet, protože taky mně přijde jako strašně zajímavý brawler, za kterýho si myslím, že by se mohlo dát hrát úplně na pohodu. Takže pojďme to zkusit. Pojďme to freaky tiki zkusit. OK, damage docela hodně v pohodě. Not gonna lie, damage je velice v pohodě. Celkově jeho model mě hrozně baví. Já nevím proč, ale prostě hrozně mě baví ten model. Já jsem si v klidu tady poničil svoje bedínky a ono už žije jenom 7 lidí. Tak co, o co tady jde prostě, víš co? Bo? Oh shit, bo? Já vůbec nevím, s jakým, jakoby, jak moc si musím předstřelit s tímhle s tím brawlerem. Já fakt nevím, kámo. Já nevím, jak moc si musím s Tykem předstřelit. Ale asi hodně, jak na to tak koukám. Jako má nádherný ten, jako má nádhernou animaci a nádherný model, ale já vůbec nevím, jak moc si musím s Tykem předstřelit. Ale jelikož nějakou dobu prostě letějí ty jeho bomby, nějakou dobu se rozmisťujou. Ty vole, asi hodně si musím předstřelovat, no, not gonna lie. Je tohle volné? Je to volné, nice. No, s tím si musím předstřelovat jak blázen, kámo. Jak blázen. Ty magore. Dobře, bibina. Od tý se instantně straním pryč. A to byl tak špatný nápad, to byl tak špatný nápad. Já tady asi chvilinku ještě zůstanu, jak na to tak koukám, no. Ne,
to byl blbý nápad, špatně načasovaný. Dobře, abych byl upřímný, za tykami to absolutně nejde. Jsem naprosto levej. A s Frankem mi to aspoň nakonec nějakým způsobem šlo, ale prostě je fakt špatný. Sandy! Ne, to je Jean. Idiot jsem. Ne. Neříkej mi, že půjde po mně. Nice, nejde po mně. Yes. Ty vole. Dva mythic bro, tři mythic broleři najednou. To je jináčí sandwich, kámo. A Piperka mě dodělá. Víš ty co? Na tyka fakt nemám nervy dneska. Já se za ně naučím hrát, ale dneska fakt ne. Takže já doufám, že se vám video líbilo. My se uvidíme u dalšího. Zatím si mějte krásně a čahoj. Nechodím ven a dělám cash out. Fucking cash out. Fucking black out. Ty nemáš děnky, máš špatný skank. Ty nemáš brain. Dělám cash, dělám cash, dělám věci, co jsou fresh. Radši pěš, radši pěš, já mám všechno, co ty chceš. Beru víno, beru žu, ty seš nepodstatnej fůl.